Rodí se nová vláda, ve které bude hrát významnou roli hnutí stan, tedy starostové a nezávislí. Piráty, se kterými stan dovoleb kandidoval, ponechme stranou. Konec konců šéf starostů Rakušan se už nechal slyšet, že příště s Piráty kandidovat nebudou. Připomeňme, že ve volbách dostala koalice Pirstan 37 mandátů. Z toho drtivá většina, tedy 33, připadla kandidátům stanu. A tak STAN má třetí nejpočetnější poslanecký klub ve sněmovně. Ale pokud jde o stranické dresy, je to politický klub zdaleka nejparevnější. V klubu STAN jsou poslanci, kteří prošli kandidátkami ANO, ODS, ČSSD, TOP 09, věcí veřejných, USDU, SNKED i dalšími stranami. A jeden z nich dokonce studoval za totality v Moskvě. Ale o tom až za chvíli. Co starostové před volbami slibovali? Například chtěli vrátit naší zemi budoucnost. Slibovali podporu zdravého životního stylu. Pohyb a sport pro všechny, účinnější věznice, mírnější vedra ve městech, živější přírodu a pozor, pokrokovou energetiku. V kapitole Bezpečnost, která je doménou předsedy Rakušana, dokonce slibovali nahrávat a chránit. A pozor, také chytrou válku s dezinformátory. A víte proč? Protože by Havel zíral, jak si v boji dnes vede pravda. Dále slibovali významnou roli v kosmickém programu a silnější hlas v Evropě. Ovšem v Evropě s malým E. Mimochodem k tomu malému E. Jestli pak víte, ze které strany bude nový ministr školství. Správně, ze stanu. A které osobnosti budou tento program prosazovat ve sněmovně? Budete se divit. Ne všem proudí v žilách čistě zeleno žlutá stanařská krev. A tak mezi poslanci stan najdeme bývalé kandidáty a politiky nejrůznějších stran a hnutí Prošli ODS, ČSSD, USD věcmi veřejnými top 09 stranou Moravského venkova hnutím ano nebo hlavou vzhůru. Už to slyším! Zaléz ty neúspěšná přeběhlice a vůbec nevystrkuj nos. Ano, ve volbách do poslanecké sněmovny jsem neuspěla. To ale neznamená, že budu mlčet. Takže pojďme se podívat, kdo hájí ve sněmovně barvy starostů a nezávislých. Kometou voleb se stala Hanna Neitzlerová, která z pátého místa kandidátky přeskákala na první a dostala tak ze sněmovny dosavadní pirátskou hvězdu Vojtěcha Pikala. Prostějovská zastupitelka a nová poslankyně do politiky vstoupila v dresu Hnutí Ano. Na ustavujícím sněmu hnutí byla zvolena předsedkyní místní organizace v Prostějově. Jejím členem byl i Jaroslav Faltínek. A proč se přihlásila do Babišova hnutí? Jako ekonomka souhlasila, že je možné stát řídit jako firmu a chtěla pracovat na vyrovnání neustále rostoucího státního dluhu. S Babišem se ovšem později rozešla ve zlém a obdržela za to cenu za odvahu Nadačního fondu proti korupci ve výši 45 tisíc korun. A protože nové koště dobře mete, volá čerstvá poslankyně Najclerová spolu se svým šéfem a s milionem chvilek po deagrofertizaci. Prý tak nastane změna k lepšímu. Pestrou politickou kariéru má za sebou také další stanařský skokan voleb Vladimír Baláš. Bývalý děkan plzeňských práv prosul mimo jiné tím, že přijal do bakalářského studia veřejné zprávy tehdy už ex-ministra Jana Rumla, i když bývalému dizidentovi a senátorovi ke složení přijímacích zkoušek chybělo téměř 13 bodů. Podivné přijetí senátora ke studiu vysvětloval takto, cituji. Je běžné, že vysoké školy někdy takto přijmou významnou osobnost, třeba známého sportovce, protože jí to zvyšuje kredit. Na západě by mi za to poděkovali. Konec citátu. Později Vladimíra Baláše nominoval prezident Václav Klaus na soudce ústavního soudu. Senátoři jej však odmítli. Argumentovali tím, že měl jít v době vlády ODS na ruku právě tehdejšímu premiéru Václavu Klausovi. V roce 2014 jako kandidát do Senátu v dresu TOP 09 připomněl, že je držitelem prestižních stipendií na zahraničních univerzitách. Skutečně. Například na Institutu státu a práva v Akademii věd Sovětského svazu strávil celý akademický rok 1987-1988. Co na to asi říká pirátský kandidát na ministra zahraničních věcí a bojovník proti Rusku Jan Lipavský, kterého starosta Balaš ve sněmovních volbách přeskákal? Pestrou politickou minulost má i jediný poslanec koalice Pirstan v Karlovarském kraji, Jan Kuchař Zastan, který přeskákal do sabadního pirátského poslance Petra Třešňáka. Jan Kuchař začínal v dresu ODS jako kandidát do zastupitelstva Františkových lázní. Neúspěšně. Neuspěl ani v roce 2013 jako kandidát do poslanecké sněmovny za hlavu vzhůru. Své letošní zvolení zhodnotil slovy. Starostové jednoznačně dokázali, že jsou jednou z nejdůvěryhodnějších stran v republice. Zastupitelkou za ODS byla i staronová poslankyně starostů a nezávislých Jana Krutáková, která vyšachovala ze sněmovny lídra jihomoravské kandidátky Piráta Radka Holomčíka. Předtím však stihla kandidovat do sněmovny v dresu TOP 09, do zastupitelstva Moravské nové vsi za stranu Moravského venkova a později za SNK Evropské demokraty. ČSSD sice zůstala poprvé ve své novodobé historii mimo sněmovnu, nicméně socialisté mezi poslanci chybět nebudou. Kromě Jaroslava Faltínka dnes Hnutí Ano a Jaroslava Foldiny dnes SPD se do sněmovny dostali dva bývalí sociálně demokratičtí poslanci. Jak jinak než v dresu stanu? Někdejší hejtman Josef Bernard vedl kandidátku v plzeňském kraji. Petr Liška, bývalý komunální politik za ČSSD, je skokanem v Ústeckém kraji, kde přeskočil Pirátskou dvojku a umístil se hned za Ivanem Bartošem. A vzpomínáte si ještě na USDU, která se kdysi odštěpila od ODS a v jejím ščele stál třeba student plzeňských práv Jan Ruml nebo budoucí pirátská kandidátka do Senátu Hanna Marvanová? I tato zaniklá strana má ve sněmovně díky stanu hned dva zástupce. Zatímco nový poslanec Lukáš Vlček, který přeskočil Pirátskou jedničku na Vysočině za USDU, kdy si pouze kandidoval jako nezávislý. Jeho kolega Jiří Hájek, který přeskákal v pardubickém kraji Piráta Mikuláše Ferjenčíka, byl členem USDU celé čtyři roky. A to nejlepší nakonec. Skokankou roku se stala Petra Kvitová. Zastupitelka Černovic vstoupila už v roce 2009 do strany Věci veřejné, aby bojovala proti korupci a politickým dinosaurům. Když byl předsedou Veverek zvolen Vít Barta, stala se první místopředsedkyní strany. Spolu s Bártou také na stranickou funkci později rezignovala a záhy se vrátila ke komunální politice, tentokrát na kandidáce starostů a nezávislých a jako správná stanařka měla letos jasno v kroužkování, jak sdílala na svém Facebooku. Vyneslo jí z nevolitelného 12. místa až do sněmovny. Prostě pružná stanařská veverka. Tak co myslíte? Bude klub stanu znít jedním hlasem? A jaký ten hlas bude? Uvidíme.